Pět let práce. Chápu, no, už nějaký idiot mě propíchal gumy dneska. No. No jsem, no teď mě vidíš už, jsem tady. Jsi musel půjčit auták od kamaráda, protože jinak bych to nestihl. Viděl jsi to udělal? Vypni to! Ty idiot, víš, co jsi udělal, ty idiote? Co, kde? Kde? To tam... Dobrý den. Haló, já vás vůbec neslyším. Pojď sem, ty debile! Není slyšet tady přes to vůbec, co se stalo? Slyš, a mě nevidíš, ty vole, jsi... Pokažte, no do kelu. Tak já jsem si hned říkal, že to nějak drclo. Ježíši, drclo. To co tady... Jsem si hned říkal, že to drclo, tak tohle je průser. To mě strašně mrzí, já se vám hrozně omlouvám. Fakt se vám hrozně omlouvám, ale... Za co se mi chceš omluvit? To je už je třetí tenhle měsíc, to mi nikdo neuvěří. Tady nemáte co dělat, to je původně má zóna, vy tady nemáte co autem co dělat. Jak to? To tady je otázný. Tady se točí! To, že se tady točí, ale my tady vytočíme tady českou techniku. Hej! Prosím, já, to nemá, prosím vás, počkejte, nebo... Ten mě zabije, tady je to zabije, tady se točí, ty idiote! Mě... Tady máme v těch vašich kasárnách, nebo já nevím, co tam je, maskérna, kostýmer, a to nevíš! Tady se točí těžká technika, to 55 se nedá jinak otočit, to jde jenom dopředu, dozadu, zatrhá... Podívej si na to letiště, co tady máš, ty debile! To trhá, jde to, mě zabije, chlapí, co mě budou smát, to je hrozný, prosím. Máte to pojištěný, tak to si to... Za pojištěný, já právě, to je půjčený! Ale lístek je dobrý, podívej, tropička je tam taky v pořádku. Ne, a já vím, že jsem udělal chybu, ale vy jste taky udělal chybu. Tady nemáte co dělat, tady v Karlíně to... odstraňujeme povodňové škody. Jakým Karlíně? Tady to si, odkud seš ty debile? Karlíně, 10 kilometrů daleko. Včera odevřeli na magistrále, teda zavřeli kloprdele ty pruhy pro autobusy. Je to úplně všechno, co mi teď říkáte, že teď hodně dáváte škody po povodních. Tady, když ta pojistka, nevím, jestli se bude vztahovat na... Ale ty neřeš pojistku, já vím, proč se to pojištění, proto mám půjčený, ty debile. Ale vy jste mi to taky poškrábal, velitel mě zabije. Cože jsem ti poškrábal, ne ten král, že se ti dám poškrábat, ty debile. Ty je to zaš, ty je šrotu, normálně. Zavolej velitele. A tady nemáte co dělat. Kdy natáčíme, vám neřekli, že my tady točíme normálně. Já jsem si hned říkal, že vy jste ten herec. Nerozčilujte se, mě to opravdu brzy. Nezlobte se. Co s tíma? Prosím vás. Říkám, zavolej mi velitele. Jinak to bude, mě, já teďka, mě je to trošku směšné, mě nikdo neuvěří, že jsem tady tomu hercovi, vy jste ten pan Roden, že jo? Že se mi zavolal v tankem autě. Podepíšete se mi, prosím vás. Prosím vás, podepíšte se mi tady na tank, ne, prosím, pojďte sem, Tady je. Skoro mě zvátilo. Jsem se bál. Jsem se bál.